Já tady budu ukazovat hezký obrázky dneska. Minule, když jsem tady šlechtil ty volební obvody, tak se mi zdálo, že to lidi docela zaujalo, tak jsem říkal, že bych mohl říct něco i o své práci a hlavně o tom, když se vás někdo postaví před úkol, že máte komunikovat třeba s lidma jako já, abyste tak zhruba měli reálnou představu, co máte chtít nebo jakým způsobem to bude, jak to bude průchozí, to, co potřebujete. Protože spousta lidí, když se jich zeptáme, co teda potřebujete, tuhle otázku už neklademe, protože nám řeknou, chceme vidět všechno a to potom dopadá špatně, když jim třeba řekneme, dobrý, tak budete potřebovat pět strojů v klastru, každý 20 giga RAM, anebo když je to u nás v mráčku, tak jim řekne, tak potom chodí, že je to strašně pomalý. No, ale prostě někdy se s nima nedokážeme dohodnout, takže to hold mají pomalý. Takže já bych tady mluvil o tom, jakým způsobem vlastně ty data zobrazovat, jak postavit. Já budu mluvit o vektorových mapách, jo? Že většinou vám asi bude stačit třeba ta nějaká ta mapa, kterou má třeba mapy.cz a na to si dáte nějaký body, ale potom, když už jste třeba typicky třeba řešíte dotace pro zemědělce nebo něco takového, tak tam už ty vektory už jsou větší a je potřeba na to už víc sofistikovaný systém. Potom vlastně za jakých situace, kde můžeme potom ty data trochu zjednodušit, aby to nahrávání bylo rychlejší a proč bychom to měli dělat. A pak o souřadných systémech, ze kterýma je vždycky spousta legrace, obzvlášť při importu nebo exportu dat a při různých zaokrouhlování nebo při různých algoritmech. Zas, abyste měli prostě představu, co můžete s tím systémem, v jakým projekčním systému jako by bylo dobrý, abyste ty data měli. Tak, proč potřebujeme někdy zmenšit data? Někdy, jak jsem říkal, snažíme se zákazníkům rozmluvit, že ty data prostě nemůžou chtít vidět všechny, takže po nich chceme, aby nám řekli nějaký přehledový mapy, aby vytvořili mapu, třeba když to vemu, když mám mapu obce, tak nejdřív tam bude vidět kostel, kudy teče řeka, kde je rybník, když se přiblížím, uvidím menší cesty a když se přiblížím, tak vidím čísla popisný. Nebo když to vezmu třeba mapu USA, tak nejdřív vidím státy, potom vidím counties, takže nějaké ty okresy, a pak vidím jednotlivý zipy. A k téhle mapě se ještě jednou potom vrátím, k té aplikaci, kdy je nutné vidět všechno. Ale vidíte, že vlastně, jak postupně zoomujeme, tak najednou vidíme těch modrých, nejsou úplně dobře vidět, šedý, takový vidět. Ale kdybychom si dali na nejvyšším zoomu jenom to, co jste viděli jako nejmenší, tak to vypadá ta mapa zhruba takhle. Tohle je zhruba 40 000 polygonů, něco přes milion vertexů. No, tady tohle je zase, když chci vidět všechno. Takhle vypadá 100 000 bodů ve Velké Británii. Nebo si to můžete zobrazit takhle, což jako už je lepší, ale pořád to není ono. A nebo můžete si udělat analýzu. Tady v téhle chvíli je to počet jednotlivých bodů v daném polygonu. A pak vidíte vlastně, kolik v tom polygonu je těch bodů a na základě toho už můžete, třeba když tohle bude počet zákazníků, tak můžete plánovat třeba velmi jednoduše, jo? Ten algoritmus, abyste to mohli plánovat fakt sofistikovaně, tak tam už do toho vstupuje hodně matematiky, ale prostě pokud nechcete do toho zainvestovat, tak tady už vidíte, ty červený znamená, že tam máme hodně zákazníků, můžeme s tím něco udělat. Ještě tady, když to zase chcete zobrazit jenom data, může to být zrádný, protože když se podíváte sem, tady je jeden bod, že? Ale ono je ve skutečnosti jich tam 100 000. A když uděláte ale potom nějak tu tematizaci, jak jsme udělali předtím tady, tak zjistíte ale, že ono to zrovna moc nepomáhá, protože tam zase jedno místo. Takže je potřeba s tím udělat něco trošku jinak, je potřeba se zamyslet, co vlastně chceme z těch dat získat. Tady zase, když uděláme Velkou Británii zase ty nejmenší zipy, zase, tak je to takhle, prostě je to neúnosný, nemáte v šanci se v tom nějak vyznat. Tak, proč ty data zjednodušovat? Jak jsem říkal, když je potřeba přenést všechny na klienta a tam je zobrazit lidem, tak potřeba, aby byly co nejmenší, protože to první nahrání potom zabere strašně moc času a lidi jsou netrpěliví.
Potom samozřejmě, i když děláme rendering třeba na serveru, tak tím, že ty data zjednodušíme, tak nemusí při tom renderování není spotřeba takového velkého CPU. A když vemu náš systém, když si děláme prostě měření, tak vykreslování mapových obrázků i v těch systémech, kde se hodně kešuje, tak je většinou 80 až 90% CPU. Úplně běžně. Když to jde níž, tak spíš se divím, co se děje a hledám problém jako někde jinde, jakože by tam těch 80% mělo být, že buď tu mapu nevyužívají, což je pro nás škoda, že se nerozvíjí ten zákazník naším směrem, ale jiným. A prostě je, když říkají, že je ta mapa důležitá, tak se tam ta 90 svítí vždycky. Validace dat. To je taky zajímavá disciplína, protože když vezmete ten polygon, tak vy ho můžete mít zleva nebo zprava. No a teď na ně chcete udělat ICOS, že jo? No, ale ono to nefunguje, oni jsou jiný, takže se začne vymýšlejí kanonizace. Teď některý software to má clockwise, některý counterclockwise, ty svoje základní geometrie. Podle toho potom selhávají třeba některé algoritmy. Když třeba chcete vypočítat obsah nějakého mnohouhelníku, jako nepravidelného mnohouhelníku, tak když ho počítáte prostě counterclockwise, když je to ten, tak vám vlastně vyjde kladný nebo záporný podle toho, jak máte ten polygon vlastně, jako má orientaci, tak vám vyjde jeho plocha záporně. Ale ono, když si udáte do absolutní hodnoty, tak je pak správně třeba. No a pak jsou i algoritmy, kde třeba jsou potřeba goniometrické funkce a tam ve chvíli, kdy nemáte třeba správnou topologii nebo dojde k hardwareovému zaokrouhlování, protože vám z MicroStation došlo souřadnice, které jsou v metrech na 12 desetinných míst, tak pak může třeba dojít k zacyklení algoritmu. A to je potom zábava něco takového řešit a vůbec na to přijít. A po měsíci třeba řeknete zákazníkovi, tak dobrý, tak jsme na to přišli, prostě si ty data trochu zaokrouhlete. Tohle se mi opravdu stalo, takhle jsem fungoval. Takže v čem bychom mohli zjednodušovat data? Je tady krásný program, jmenuje se MapShaper a k tomu nahrajete prostě ty data a pak mu řeknete, co s tím chcete udělat. Potom ještě jsem tady přidal takový seznam různých formátů, které můžete používat pro přenos dat. Kde jsou shapefile? Shapefile je záměrně vynechaný, protože shapefile must die. Ale samozřejmě 90% veškerých dat, které fungují, tak jsou shapefily. Ale ty jsou na importy, exporty dat, mají velké množství omezení, které vlastně jsou problém, jakože může mít 2 giga dat, popiska je toho sloupečku, může mít maximálně 10 znaků. A jako někdy jako ty 2 giga dat by ani problém nebyl, ale ve chvíli, kdy ty sloupečky potom mají max těch 10, tak při exportu, když jsou delší, tak najednou máš 2 sloupečky se stejným jménem a takový legrace. Takže vlastně tady ty první 3 jsou textový, geobuf, flat geobuf a geoparket jsou už binární a vector tiles to už je speciální formát, který se používá. Tak, tady já to vezmu jako animaci a vidíte, tady je 20% těch bodů a když dáte 100% na 20, že ono se to zase tak moc nezmění. A to jenom se zredukovaly ty počty těch. No, tlačí nás čas, takže souřadné systémy, o tom by se dalo povídat hodně dlouho. Vždycky, když se dostaneme do nějakého problému se souřadnýma systémama, tak si někteří kolegové říkají, že by bylo dobré, aby byla placka, já jim říkám, že by stačí, kdyby byla krychle ta země. Že by třeba ta borgská krychle by byla úplně ideální. No, takže Spherical Mercator to je zobrazí, vám dokáže zobrazit celý svět, ale nedokáže vám ho zobrazit tak, aby prostě ty měřítko bylo konstantní, aby ty plochy byly věrohodné. Když se podíváte tady na ty obdélníky, tak vlastně všechny mají stejnou plochu země jako ten čtverec u rovníku. Ještě líp je to vidět tady. Tady máte prostě jednotlivý státy. To světlo modrý je Web Mercator, Sphere Mercator. To má hromady názvů, protože to nechtěli uznat jako projekční, jako souřadný systém. Bránili se tomu, tak včetně mě prostě spousta lidí udělalo svoje vlastní kódy, takže to má i 10 kódů a je s tím spousta legrace. No. A tady vidíte třeba, jak vypadá Grónsko, jaký je ten rozdíl. Vlastně čím víc jdete na sever, tím víc je to problém, tím pak jdete na jih, že? No, když máte tu
zemi, ono to tady jde blbě vidět, ale tady projekce na koule, to je to, co nechcete. To je vlastně, když vezmete tu kouli a dáte to na papír a pak někdo, kdo neví, že to nejde, tak tomu dá třeba ještě měřítko a pak chodí o bug reporty, proč když vezme pravítko? Ono totiž, když zazoomujete hodně dolů, tak ono to i funguje. Tady tohle mě obzvlášť mrzí. Tady to je transformace. Já to popíšu jenom slovy. Tohle je transformace, kdy vezmete z toho vlastně tu kouli a uděláte celou kouli, její transformaci do British National Gridu. Tak vlastně ten British National Grid jako kolem Británie, tady ta část jako je dobrá, jako tam jako ta transformace proběhla, ale to ostatní prostě úplně ulítne. Protože British National Grid je elipsoid, který je vlastně vytvořený proto, aby šel použít, aby byla aproximace elipsoidu na obdelník a pak jsme v té placce, které někteří z nás věří, třeba no, ne tady určitě, ale tak jsme vlastně na té placce, kde vlastně jeden metr je jedna souřadnice. No. Tak. Potom ještě zase ten výpočet na té kouli té vzdálenosti, že to opravdu, to, co vidíte, to červený, to je nejkratší vzdálenost mezi Prahou a New Yorkem. Kdybyste to udělali úplně rovně, tak pozdravujte Willyho Foga a Verna. No. No, tady teď jsou ty projekční systémy, jak jsem říkal, ten obdelník. No a ještě jedna velmi důležitá věc. Bacha u map můžou být problémy typu, že jednou jsem tak seděl v hospodě a kluci se mě ptali, kam jedeš o víkendu? Já jsem řekl, do Londonderry. A najednou velká část hospody stichla, jeden pán stoupil a řekl, Derry, Derry. A kluci, klid, klid, on je tady novej. Prostě Londonderry je britský název pro město v severním Irsku a Derry je irský název pro město v severním Irsku. Takže bacha na mapy, to je všechno. Ještě jsem měl nachystaný demo, kde jsem chtěl ukázat, jak vlastně ta mapa pak funguje, ty zoomy, že když máte všechny data nahraný, že je to lepší, jako plynulý všechno a že proto se dělají ty zmenšení těch dat, ale to už nestihneme. Takže to je všem.